NFT neboli Non-Fungible Token, tedy nezastupitelný token. Ale co to přesně znamená? Pojďme si to rozebrat. V digitálním světě je zastupitelné aktivum něco, co lze snadno nahradit identickým předmětem. Představte si dolarovou bankovku nebo bitcoin. Nezastupitelné naopak znamená unikátní, jedinečné, nenahraditelné. NFT je tedy unikátní digitální aktivum, které představuje vlastnictví něčeho, jako je umělecké dílo, hudba nebo dokonce tweet. Možná se ptáte, jak je možné vlastnit něco digitálního, jak je obrázek. Tady přichází na scénu blockchain. NFT jsou uloženy na blockchainu, což je v podstatě digitální účetní kniha, která zaznamenává transakce. To zajišťuje pravost a vlastnictví každého NFT. Když si tedy koupíte NFT, nekupujete si jen digitální soubor, kupujete si token, který dokazuje, že vlastníte původní aktivum. To otevřelo tvůrcům i sběratelům zcela nový svět možností. Umělci nyní mohou prodávat své digitální výtvory jako jedinečná aktiva, zatímco sběratelé mohou vlastnit kousek digitální historie. NFT se však neomezují jen na umění. Používají se také v herním průmyslu, realitách a dokonce i ve sportu, kde fanoušci mohou vlastnit jedinečné digitální momenty svých oblíbených sportovců. Jako u každé nové technologie je stále co zlepšovat. Například dopad blockchainu na životní prostředí nebo potenciál podvodů. Jedno je však jisté. NFT mění způsob, jakým přemýšlíme o vlastnictví v digitálním věku. Takže až příště uslyšíte o NFT, které se prodalo za miliony dolarů, už budete vědět, o co jde.